Vítejte u zpráv živě. Jmenuji se Lucie a jako obvykle vás provedu těmi nejdůležitějšími událostmi uplynulého týdne. Jeden z největších výrobců počítačů Dell v úterý oznámil svůj odchod z burzy. Firma vykoupí všechny veřejně obchodovatelné akcie a plnou kontrolu opět získá její zakladatel Michael Dell. Obchodu roku se účastní také skupina dalších investorů, včetně Microsoftu, který Dellu půjčil 2 miliardy dolarů. Výrobce počítačů chce tímto způsobem získat možnost pružnějšího rozhodování v nelehké době, poněvadž už nebude muset nic vysvětlovat drobnějším akcionářům, které zajímá pouze hodnota akcií a čtvrtletní růst. Barack Obama vyzval Kongres, aby zavedl speciální víza pro autory startupů, kteří chtějí podnikat v Silicon Valley. Technologičtí biznismeni to nyní mají složité, musí totiž žádat o komplikovaná pracovní povolení a to je často odradí. Aby Amerika i nadále zůstala technologickým motorem světa, mohl by jí pomoci právě nový zákon, který by výrazně usnadnil práci těm, kteří zaměstnají alespoň pár Američanů a doloží výraznější investici do svého projektu. Windows 8 za 400 si budou moci majitelé nových počítačů koupit až do konce února. Nabídka měla původně skončit 31. ledna. Upgrade se týká těch, kteří si koupili počítač z Windows 7 od loňského června do současných dnů. Sony začalo zvát klíčové novináře na tiskovou konferenci s podtitulkem Poznejte budoucnost. Je tedy docela možné, že firma už 20. února představí novou herní konzoli PlayStation 4. Původně se čekalo, že se svým herním trumfem vyrukuje až po Microsoftu. Podle spekulací na internetu by mohl nový PlayStation nabídnout také zcela přepracovaný ovladač a vnitro bude tepat 8-jádrový procesor od AMD a 8 GB rychlé paměti. Do obchodu by se měl nový herní výtvor dostat ale až na sklonku roku. YouTube připravuje nové uživatelské profily. Už brzy si bude moci každý uživatel nahrát velkou profilovou fotografii, podobně jako na Facebooku a Google+, která vyplní stránku po celé šíři. Každý také bude moci na profil umístit video s osobním představením, které se zobrazí všem novým návštěvníkům. YouTube se tedy chce více přiblížit klasickým sociálním sítím, kde je středem právě uživatel. Google a Mozilla předvedli novou technologii WebRTC, která je součástí testovací verze Firefoxu a Chromu. WebRTC umožní provozovat klasický videochat třeba po vzoru Skypeu bez potřeby jakýchkoliv doplňků, a to včetně Flash Playeru. Vše funguje nativně přímo v prohlížeči, pokud se tedy technologie rozšíří, brzy poběží videotelefonie prakticky na jakémkoliv počítači bez potřeby speciálního softwaru. Na živě.cz najdete funkční demo, které si můžete vyzkoušet už dnes. Populární mini počítač Raspberry Pi se začal prodávat v nové a ještě ořezanější verzi. Vyjde na $25 a disponuje pouze jedním USB konektorem a 256 MB RAM. Nový model také neobsahuje síťový konektor, zase se ale snížila spotřeba a na počítači velikosti kreditní karty stále bez problémů běží multimediální přehrávač XBMC. To byla pro dnešní den poslední zpráva. Vy se ale ještě můžete podívat na týden mobilně s Honzou a Filipem, zítra pak na vás čeká pravidelný týden živě. Mějte se hezky, nashledanou.